Dobrý den a pěkný adventní čas. Moje jméno je Miroslav Dvořák a pracuji ve společnosti Microsoft v rámci Microsoft Teams Engineeringu, kde mám na starosti validaci nových funkcí pro Teams Calling, a tedy jak vytáčené hovory, tak i internetové hovory a virtuální stroje, tedy VDI. No a my se společně dneska podíváme na novinky v Microsoft Teams, a protože už jsme se delší dobu neviděli a protože samozřejmě těch novinek mezi tím přišla celá řada, takže se na ně pojďme podívat. Ta první novinka ještě není k dispozici. Ale protože dostávám řadu dotazů ohledně Mesh Avatars, čili avatarů v rámci Microsoft Teams, tak se na ní alespoň takto podíváme velmi rychle. Mám dobrou zprávu, tato funkce je už k dispozici v Private Preview, což je speciální program, který je, ve kterém je možné tedy se účastnit na pozvání. Dnes už nemá smysl se nějak snažit toho programu dostat, ten program je plný, ale dobrou zprávou je, že public preview bude vlastně další na řadě a do public preview můžete vlastně posunout jakýkoliv váš účet v rámci vaší organizace. Stačí říct vašemu IT správci, aby vlastně ten váš účet přiřadil do Teams public preview a pak tuhle tu funkci můžete, ty avatary můžete získat o něco dřív. Znovu opakuji, ještě tam není, ale už se tam blížíme. Řekl bych, jsme na už nějaké cílové rovince. Pro ty z vás, kteří to vidí poprvé, tak tato funkce vám umožní si vytvořit v rámci Teamsu svého vlastního avatara. Není to nějaké jenom přednastavené, opravdu, když si dáte záležet, tak ten avatar se vám může velmi, velmi podobat. Dokonce si nemusíte vytvořit jenom jednoho, ale až tři různé avatary, které můžou mít stejný vzhled, co se týče té obličejové části, a nebo si je opravdu můžete vyladit, jak budete potřebovat. Třeba jeden bude víc formální pro formálnější meetingy, druhý může být více neformální, bude mít nějakou mikinu a tak dále. Takže tohle to všechno je k dispozici. No a krom toho, že je to nějaké ozvláštění, tak samozřejmě to má i praktické nějaké využití, zejména pro někoho, kdo je třeba ostýchavější, nechce si zapínat video, ale sami uznáte za vhodné, určitě už jste absolvovali desítky, stovky videokonferencí, že pokud na té videokonferenci lidé mají zapnuté video, tak to úplně mění ráz té konference. No ale pokud je někdo ostýchavý, případně pokud třeba ráno vstanete, nestihnete se úplně dobře upravit, tak ten avatar může být docela dobrá volba, jak vlastně s tou situací naložit, jak z té situace nějakým způsobem elegantně vyklouznout. Takže avataři přicházejí, ještě tu nejsou, ale již brzy budou dostupní v public preview. Nechci slibovat žádná data, ale již jsme v tom stupni předcházejícím public preview, to znamená v private preview. Tak, no a teď už se pojďme podívat na funkce, které už v rámci Microsoft Teams jsou. No a jedna z těch žhavých novinek, respektive už nějakou dobu v Teamsech je, ale protože se vidíme po tak dlouhé době, tak pro nás v rámci našeho webináře ta novinka je, tak je určitě Excel Live. Excel Live vám umožňuje nebo přináší úplně novou možnost interaktivní prezentace nebo interaktivní videokonference. Pokud jste doposud chtěli sdílet nějaký excelovský soubor v rámci nějakého meetingu, tak jste typicky museli ten soubor nazdílet, to znamená jít na soubor, sdílet, získat odkaz pro spolupráci, následně jít do chatu, vložit ten odkaz do chatu, ostatní si to otevřeli, ať už v prohlížeči nebo v excelovské aplikaci, a potom byste třeba mohli sdílet plochu, aby to bylo jako víc interaktivní. A fungovalo to a funguje to stále, třeba pro případy, kdy chcete využívat aplikaci, protože potřebujete nějaké pokročilé Excel funkce. Nicméně ta velká novinka je,
že vy můžete dneska spolupracovat napřímo, aniž byste hledali nějaký odkaz a prostě jednoduše nazdílíte ten excelovský soubor a on je automaticky k dispozici pro ostatní, to znamená ostatní přímo v tom okně, které dřív bylo vlastně jenom pasivní, jo? Bylo to jenom video, tak dneska přímo v tom okně a můžou ostatní pracovat. A jak na to jednoduše dáte sdílet, a vyberete ten soubor a potom jenom potvrdíte, že rozumíte tomu, tedy, že ostatní ho budou moci upravovat, no a následně vlastně s tím souborem můžete pracovat. Já mám pro vás připravené nějaké živé ukázky a tohle to bude součástí té živé ukázky, takže se nemusíte bát, že byste přišli vlastně o pohled jak toho prezentujícího, tak i pohled toho, kdo chce na tom souboru pracovat. Ukážeme si to v rámci živého dema. Tak pojďme dál. Další funkce, nová funkce, která souvisí se sdílením obsahu, je funkce ze sady nástrojů Microsoft Whiteboard, kdy můžete přímo při sdílení obrazovky anotovat cokoliv, co je na obrazovce. To znamená, vůbec se neomezujete pouze na aplikace rodiny Microsoft a můžete takto anotovat, komentovat cokoliv, co je na vaší ploše, nějaký obrázek, nějakou složitou aplikaci třetích stran, ke účetnictví, CRM systém, cokoliv používáte a třeba vysvětlovat něco vašim kolegům, kolegyním, případně zákazníkům nebo klientům. No a už nemusíte sahat pro nějakou klasickou anotaci k buď nástrojům v rámci Windows nebo nějakým nástrojům třetích stran. To, co vám stačí, je dneska jedna jediná ikonka, která je tady vlastně zmíněna na té obrazovce a to je tady ta ikonka té tužky. Takže na ní kliknete a už se můžete vlastně následně pustit do anotování, zaškrtávání, zvýrazňování, podtrhávání. Prostě cokoliv, co budete potřebovat tady ještě vidět, jaké všechny nástroje to umožňuje a co třeba můžete právě s tím dělat. Zase ukážeme si v rámci praktické ukázky, takže nebojte se, že byste nevěděli po tomto webináři, jak na to krok za krokem. Další funkce, která souvisí se sdílením obsahu, je Cameo v PowerPoint Live, kdy vlastně můžete vložit živý přenos obrazu kamery přímo do PowerPointového snímku. Stanete se vlastně součástí té vaší prezentace. No a teď si možná říkáte, moment, tohle přeci už v Teamsech jako je nějakou dobu, už to tam bylo. A ano, je to tak, ta možnost, kdy vy se vlastně stanete součástí té prezentace ve smyslu součástí jako sdílené obrazovky, nějakou dobu tady ta funkce už byla, a nicméně tady to nové Cameo přináší několik nových možností. Tady ta ukázka na tom videu je ještě ta původní, nicméně já vám ukážu ještě jedno video a v rámci tohoto videa bude mnohem zřejmější, co všechno vlastně to nové Cameo v rámci PowerPointu umožňuje, protože už to není jenom takové to zobrazení a la předpověď počasí, ale umí toho vlastně Cameo mnohem víc. Tak pustíme si video.
Tak to byla videoukázka, myslím si, že přestože byla tedy v angličtině, že jste vlastně z těch ukázek pochopili, o čem to cameo je a jakým způsobem můžete vlastně nově to svoje video okno vložit přímo do té prezentace a vlastně hrát si s ním, v uvozovkách hrát si s ním jako s jakýmkoliv jiným objektem v rámci PowerPointu. To znamená, můžete ho duplikovat, můžete tam dávat různé morf, přechody a tak dále. My se na tuhletu funkci samozřejmě podíváme v rámci živé ukázky, takže opět krok za krokem vám vlastně ukážu, jakým způsobem toto funguje. Když ještě na chvíličku zůstaneme u možností videa, tak se pojďme podívat na přiřazení místa k sezení v režimu společně. Vy znáte režim společně. Je to moc pěkné osvěžení všech různých schůzek. Máme předvánoční dobu, dobu nějakých i třeba neformálních videoschůzek, v rámci kterých ten režim společně je naprosto ideální, protože prostě to usazení je samozřejmě takové hravější a zároveň je to úplně ideální nástroj, když teď mluvím z vlastní zkušenosti, pro vlastně vytváření vlastních fotografií. Myslím, fotografií týmu. Jo. Když si chcete odnést nějaký suvenýr ze schůzky, která žel je jenom online, tak alespoň ten moc společně vám umožní vlastně mít nějaký společný snímek, společnou fotku z nějakého milého neformálního prostředí, ať už to je nějaký kinosál, anebo třeba nějaký podvodní svět, který je tam také k dispozici. No a ta novinka spočívá v tom, jak už jste pochopili z té videoukázky, že jste schopni dneska přiřadit lidi na určitá sedadla, což velmi oceníte, zejména třeba pro nějaké ty společné fotografie a tak dále, které mimochodem uděláte pomocí print screenu, stačí klávesa print screen, anebo teď taková technická poznámka mimo problematiku Microsoft Teams. Když zmáčknete klávesovou zkratku Windows print screen, tak se vám ta obrazovka automaticky uloží do obrázku přímo ve Windows. Jo, takže dobrý trik, pokud nechcete si to jenom dávat do schránky, protože pak tam skopírujete něco jiného, mezi tím a zapomenete na to, přijde tam o ten obrázek, tak Windows print screen je zkratka, kterou uděláte rychlý obrázek a zároveň se vám to uloží jako soubor do obrázku přímo v dokumentech Windows. Tak, ale teď zpět tady k tomu, k této nové funkci, pokud chcete třeba, já nevím, s svou paní ředitelku, pana ředitele, lídra vašeho týmu dát doprostřed, případně dopředu, nebo nějak se skupit lidi do toho, v jakých jsou týmech, rozesadit je, tak dneska to můžete v rámci toho režimu společně udělat a samozřejmě ten meeting může najednou probíhat úplně jinak nebo v lepší atmosféře, případně nějaká ta společná fotka určitě bude vypadat teď už podle vašich představ. Tak, to je režim společně, no a teďka opustíme video a sdílení obsahu a podíváme se na něco velmi praktického, což je překlad titulků, ale než se budu věnovat téhleté funkci jako takové, tak musím zmínit, že tato funkce je součástí nové nabídky, která se nazývá Microsoft Teams Premium. Je to nová nabídka, která přináší do Teamsu nějaké nové funkce, které jdou, řekněme, nad rámec té standardní nabídky, která už tak je velmi, velmi bohatá. No a v rámci té Microsoft Teams Premium získáte nějaké nové funkce. No a jednou z těch nových funkcí je právě překlad titulků. Ty funkce budou postupně přibývat. No a v rámci toho překladu titulků máte vlastně možnost v reálném čase komunikovat s někým, kdo mluví nějakým jiným jazykem, respektive on bude mluvit svým vlastním jazykem a vy uvidíte v reálném čase, tak jak ten člověk mluví, tak uvidíte překlad toho, co říká v češtině.
Takže to už je něco, co využijete při různých mezinárodních konferencích, kdy s vámi chce mluvit člověk, nevím, z Číny, ze Španělska, z Německa a třeba nemluví tak dobře anglicky, nebo naopak lidé, kteří jsou s vámi na meetingu, tak nemluví dobře anglicky, takže nevyužijete angličtiny, případně prostě chcete mít tu komunikaci v rámci vašeho rodného jazyka, no tak zapnete překlad titulku a ten člověk bude mluvit ve svém rodném jazyce, ale vy v reálném čase živě uvidíte vlastně co říká česky. Takže skvělá funkce, překlad titulků v rámci Microsoft Teams Premium, jedna z těch funkcí, které budou vlastně postupně do tohoto nového balíčku Teamsového přibývat. Teams Premium je nová nabídka a překlad titulku je jednou z těch prvních funkcí, kterou nabízí. No a ještě bych se s vámi chtěl podívat na jednu zajímavou funkci, která tedy souvisí s Teams Calling, to znamená s hovory přes Teams, protože přes Teams nemusíte dělat jenom internetové hovory, ale Teams umí a v případě, že máte telefonní číslo, tak umí vlastně i vytáčené hovory, vytáčené spojení. No a tahle ta nová funkce se mi líbí zejména z toho důvodu, že je to krásný příklad spojení něčeho, co je extrémně staré, což je volání. Volání je 100 let stará technologie, trochu nasázky, a něčeho, co je strašně nové. To znamená cloudové technologie, CRM systémy, jo, jaké systémy pro řízení vztahu se zákazníky a tak dále. Nemusí to být jenom CRM systém. Co ta nová funkce dělá? Představte si, že vám do Teamsu někdo volá, že máte vy své telefonní číslo a někdo vám volá z pevné linky, z mobilu, prostě má svoje telefonní číslo a volá vám. Typicky se tohleto využívá v různých calling centrech, centrech zákaznické podpory, reklamace, na úřadech zase je to zase něco, co občané často využívají, takže těch příkladů bychom našli celou řadu. No a bez téhleté funkce to funguje tak, že buď ten člověk, kterému je voláno, tak si vyhledá to vaše číslo v rámci nějakého systému, nebo uslyšíte takové to známé dobrý den, můžu vás poprosit o vaše zákaznické číslo a tak dále. Ale ta nová funkce umožňuje tyhle ty kroky přeskočit, protože na základě čísla, které vám volá, se vám otevře webový prohlížeč, zobrazí se vám CRM systém, případně jakýkoliv jiný systém, který používáte, a rovnou vám to zobrazí informace o tom daném zákazníkovi, případně klientovi, občanovi. Takže ten krok, který je ne úplně produktivní jak pro toho klienta, tak ani samozřejmě pro toho člověka, který toho klienta, případně zákazníka obsluhuje, tak úplně odpadne. A to nemusí být dobrý den, jaké je vaše zákaznické číslo, nebo dobrý den, vyhledám si vás v naší databázi, dejte mi chvilku, ale může to vypadat dobrý den, pane Nováku, jak se máte, vidím, že jste tady s kolegyní včera řešil nějaký problém s reklamací, je tohle ten důvod, proč voláte, a už může ten hovor dál pokračovat. Samozřejmě to samé v rámci nějaké státní správy, pokud ten systém umožňuje tedy na základě telefonního čísla zobrazit nějaké informace, tak už zase můžete s tím klientem rovnou navazat tu spolupráci a je to mnohem efektivnější. A možná tady ještě jeden dovětek. Technicky tohleto funguje tak, že vy v Teams Admin Centru, respektive váš administrátor, vlastně nakonfiguruje tu webovou adresu, kterou ten váš webový systém používá, nebo pardon, ne webový, ale CRM systém, případně nějaký jiný. Ten CRM systém to musí podporovat, a nicméně ta implementace, protože se vlastně využívá jednoduchý URL kód nebo URL adresa, tak ta implementace není nijak těžká, takže ozvěte se svému providerovi CRM systému, případně nějakých jiných, řekněte, my bychom chtěli tuto funkci využívat a
jakmile to implementuje, tak odpadne vám, hlavně vašim zaměstnancům vlastně a těm klientům a zákazníkům, které obsluhují, tak odpadne takové to čekání na to, než se vlastně vyhledají informace o tom zákazníkovi, protože to bude rovnou zobrazené na základě toho telefonního čísla. Tak tady bych se přesunul na naši živou ukázku, kterou jsem vám slíbil. Já tady mám teď připravený druhý počítač na stole vedle mě. Na ten počítač jsem připojený pomocí aplikace Rychlý pomocník, což mimochodem, pokud byste někdy potřebovali někomu na dálku pomoci, nebo naopak vy byste byli ti, kteří potřebují pomoc, je to součástí Windows 10 a Windows 11, jmenuje se to Rychlý pomocník, stačí na tu aplikaci kliknout, není tam žádná instalace, nic takového, jenom nadiktujete kód a vzdáleně vám ten člověk může pomoci, nebo naopak vy můžete někomu přes toho rychlého pomocníka pomoci. Není to vlastně jenom ukázka, myslím, jako pasivní sdílení obrazovky, ale můžete skutečně ten počítač ovládat. Jo? V tuto chvíli já jsem teď na svém počítači, ze kterém ho prezentuji a ovládám na dálku ten počítač, na kterém mám připravené ty živé ukázky. Tak, přesunu se tady na ten počítač, kde mám živou ukázku. No a jedna z těch prvních vlastně věcí, které jsme si ukazovali, nebo funkcí, které jsme si ukazovali, tak bylo a sdílení excelské tabulky v rámci tedy Excel Live. A já se připojím tady k nějaké schůzce, kterou už tady mám předpřipravenou. Tak vidíte, teď mě uvidíte vlastně ze dvou úhlů, z té hlavní kamery, kterou používám pro ten primární meeting, plus tady teď z mého druhého počítače, což je notebook, který tady mám na stole. Připojím se, vyprosím mikrofon, aby nám tady nevazbilo. Připojím se ke schůzce. A zároveň na tu schůzku připojím nějaký druhý účet, abyste to vlastně viděli z obou stran. To znamená ze strany jak toho prezentujícího, tak i ze strany toho, kdo se té schůzky účastní. Tak super. A já se tady zkusím, no to bude malé, ale snad nám to nějak zafunguje. Já se tady zkusím zobrazit takhle dvě okna. A to okno nalevo, to okno nalevo bude právě ten, kdo prezentuje. A to okno nalevo, vidíte, že jsem tady připojený přes webový prohlížeč, tak to je účastník nějaké té konference, nějaké té schůzky, který se tady na tu schůzku taky připojí. Tak a já jako prezentující si tady vyberu soubor. Tak už tady mám, vidíte, Excel Live a dám si tady, vyberu si nějaký soubor, který už tady mám přednastavený. Samozřejmě můžete vybrat jakýkoliv soubor, ideálně v dálním případě ho máte na OneDrive, protože tam o něj nikdy nepřijdete, máte ho k dispozici ze všech vašich zařízení. Takže určitě pokud ještě nedáváte náhodou soubory na OneDrive, tak začněte ještě dnes a už budete mít jistotu, že o něj nepřijdete. Tak, že byste, pokud byste ho neměli na OneDrive, můžete vyhledat počítači, nazvídat část plochy. Tak a já ho tady vyberu. Tady dostanete ještě to upozornění, že tady ten soubor budete sdílet se všemi účastníky, aby to bylo jasné a zřetelné, že tedy účastníci schůzky budou moci tento soubor upravovat, nám sdílet. Tak, a kdo to vidí poprvé, tak chvilka napětí a překvapení. Tak, teď omluvte, že ta okna jsou malinká, ale pro tu demonstraci nám to bude stačit. A já tady vymažu nějaké ty údaje. No a teď vidíte, že jakmile jsem tady vymazal, tak vlastně tady napravo, kde mám taky ten soubor zobrazený, tak za malou chvíli by se to mělo vymazat taky, už je to pryč. Jo, vidíte, že na tom může spolupracovat více lidí. A mám tady nějaké údaje, to jsem si prosím vás vymyslel, já nevím, co to je, třeba počet exotických zvířat, jedno. A vložíme si sem třeba ještě Zlín, tam mám hodně exotických zvířat, asi třeba 59, že jich tam je. Jo a vidíte, teď sledujte tu pravou stranu, že tam vlastně
ty údaje postupně takhle se sami doplňují. Plus tedy ještě jedna důležitá ukázka. Já jsem schopný, jako i ten pouhý účastník, tak jsem schopný tady vlastně do toho zapisovat. Znamená, pokud byste teď představte, že máte nějaký hovor s nějakými řediteli krajských odborů, případně řediteli poboček v krajských městech a teď po nich chcete doplnit nějaké údaje, tak už musíte dělat takovéto kolečko, jak se ptáte a vy vlastně sami to doplňujete. Ne, prostě jenom řekněte, hele, doplňte mi tady prostě tabulku a oni víte, že se to doplňuje i v té hlavní prezentaci a oni prostě klidně ve více rolivech takhle budou tu prezentaci doplňovat. Tak Pardubicím a Hradci dáme stejný počet, aby nám nevytanula nějaká devnivost. Takže tohle, myslím si, že moc pěkná ukázka toho, jak dneska vlastně ten Excel funguje, jak dokáže být interaktivní a jakým způsobem přímo na schůzce s ním můžete pracovat. Mimochodem vidíte zároveň, kdo vlastně v té tabulce aktuálně pracuje. Jsou vidět iniciály, ale když najdete na ty iniciály, tak se vám takhle rozvine vlastně celé jméno a příjmení, takže víte, kdo vlastně co editoval. Tak to je ukázka tedy Excel Live, velmi jednoduchá konfigurace a myslím si, že pokud jste ještě nevyužili, tak využijte při nejbližší příležitosti, protože je to velmi, velmi praktické. Určitě je to něco, co budete rádi používat. Tak kromě Excelu, tak jsem ukazoval ještě vlastně to nové Cameo, to znamená tu prezentaci v rámci Microsoft PowerPointu. Já tady mám připravenou jednu tady přímo na ploše, takže si ji vyberu. Nahradíme. Samozřejmě někdy, když ta prezentace je větší, obsahuje nějaká videa, tak to může chvilku trvat, než se načte, s tím třeba počítat. Znovu mnohem lepší je, když ta PowerPoint prezentace nebo jakákoliv prezentace, jakýkoliv soubor je na vašem OneDriveu. No a teď už vlastně to vidíme. A vidíte, že automaticky, protože já na tomhletom snímku v rámci PowerPointu mám vlastně vložený ten prvek toho kamera, tak já automaticky jsem vlastně se stal součástí té prezentace a vidíte mě tady v tom okénku v rámci té prezentace. Samozřejmě ten člověk, který na druhé straně, ten nevidí tady ten mod přednášejícího, ten vidí vlastně pouze tady to okno, které je červeně zarámované. Jo, že ten uvidí prostě vás v rámci tedy tady toho video feedu, to vaše video, vložené takhle do té prezentace. No a já jsem vám vlastně slíbil, že se na toto podíváme krok za krokem, jak tohle to udělat, tak pojďme na to. Já tady zastavím tu prezentaci, mrknu se na plochu, otevřu si tady ten soubor, se kterým pracuji. No a úplně to vymažu, ať to vidíte opravdu úplně od začátku. Takže dám vymazat. No a když půjdu na kartu vložení, tak tady na kartě vložení mám nový prvek, nové tlačítko a to je tady to Cameo. Já na něj kliknu a vložil jsem mi sem, pardon, tady jsem si mi vložil a jsem si mi vložil ten snímek. Já tu kameru používám, protože teď píše vlastně chybu, jo, protože se to nemůže zobrazit. Já ji používám v rámci toho meetingu. No a tady ten prvek můžete různě klonovat, můžete ho upravovat úplně stejně jako jakýkoliv grafický prvek v rámci prezentace, v rámci Microsoft PowerPointu. Tady se mi teď zobrazila nová kontextová nabídka, zobrazit fotoaparát. Já, protože tady vidím, že je takový příhodný kulatý grafický prvek, tak teď to by bylo fajn, když bych byl vlastně součástí toho grafického prvku, stejně tak, jako jste to mimochodem už viděli. Takže si z toho udělám takhle kulatý obrázek.
trošku zmenším, aby se mi vešel do toho okna. Tak. No, mám hotovo. Teď mimochodem, Ctrl-D vám zduplikuje snímek v rámci PowerPointu, zase dobrá klávesová zkratka. Máš mi Ctrl-D, zduplikoval se mi snímek, no a teď já třeba si zduplikuji tady ten svůj videofeed, takže dám Ctrl-C, když mám značení, Ctrl-V, mám ho tady teď. Po druhé, Ctrl-V, ještě jednou, už tady mám tři ty videofeedy. Jo, zase teď je to spíš taková ukázka na efekt, než že by tady bylo nějaké reálné využití, ale tou demonstrací se vám snažím vlastně ukázat, že to je opravdu běžný grafický prvek v rámci PowerPointu, s kterým vy můžete pracovat. A na který samozřejmě jsou aplikované i nějaké jako další možnosti, které PowerPoint nabízí, jako třeba právě ty přechody morphingu. Jo, já vám to za chvilku ukážu. Ten morphing je velmi zajímavý přechod, on není vlastně jako jeden z dalších přechodů, ale a velmi výjimečný přechod, který vám umožňuje vytvořit plynulý videopřechod mezi těmi jednotlivými snímky, mezi prvky, které jsou na těch snímcích identické. Znamená, že za chvilku to ukážeme si v praxi, že když já jsem tady naklonoval ten snímek, tyhle ty tři videa jsou vlastně identická, jsou ty samé prvky, jako by byly na tom minulém snímku, jenom je nějakým způsobem přesouvám do tom druhém snímku, zvětšuji, zmenšuji a přesouvám, tak místo toho, aby se jenom ten snímek proměnil, tak PowerPoint mi automaticky udělá plynulý video přechod mezi těmi jednotlivými snímky. A jak na to? Označím si tady ty snímky, dám si přechody a tady si beru morphing. Tak se ten přechod nazývá a za malou chviličku si vlastně ukážeme, jak ten přechod funguje. Tak, prezentaci mám připravenou, dobře, uložím si ji. Tak. Mimochodem, můžete to takhle používat, pokud by zrovna teď nebyla na té schůzce, nepoužíval kameru, tak samozřejmě to můžete používat i jenom v rámci PowerPointu. Jo, není to vyloženě nutné používat v rámci Teamsu, ale tam se to samozřejmě přímo nabízí. Tak jdeme na to. Vyzkoušíme v praxi náš skvělý výtvor, naší prezentaci. Najdu si ji v počítači. Novinky Microsoft Teams. Tak, nahradíme. Tam, až se prezentace načte. Ten první snímek, ten už máme, to moje video bude součástí vlastně té prezentace, tak to je ono, takže tady vás zdravím přímo z prezentace. Teď se nám to video rozstrojí, protože jsme ho vlastně klonovali. Takže přesunu se na další snímek. Tak v tuhle tu chvíli se nám video rozstrojilo. No a teď bude krásně vidět ten morfin. Sledujte, když překliknu na další snímek, kde vidíte tady v tom módu prezentujícího, že najednou ty různé videofeedy budou na různých místech, jak se nám to plynule přesune. Tak, přesuneme. Ano, viděli jste to, jak vlastně plynule ten PowerPoint, ačkoliv my jsme tam žádnou videoanimaci nedělali, tak jak nám ten PowerPoint automaticky dopočítal, dotvořil nám ten grafický video a přechod mezi těmi jednotlivými snímky. To je moc pěkná záležitost, která není určená vyloženě jenom pro ten pro Cameo, ale můžete takhle využívat vlastně tu funkci toho morphingu s jakýmkoliv obrázkem, tvarem, prostě čímkoliv. No a samozřejmě ta moc pěkná věc, moc pěkné využití, které bylo i v rámci toho videa, je, když třeba budete představovat svůj tým a budete tam mít fotografie všech členů vašeho týmu, ale nedáte si tam svůj vlastní fotografii, místo své vlastní fotografie si tam vložíte to Cameo a vlastně ostatní budou v rámci fotografie, ale vy budete naživo součástí toho snímku. Takže tohle je jako další věc, která může tu vaši prezentaci zase ozvláštnit.
Takže to byla ukázka Microsoft Cameo funkce, která si myslím, že vaše prezentace může opravdu velmi podstatně ozvláštnit a kterou ještě prakticky můžete využít třeba právě pro prezentaci vlastních týmů nebo obecně pro jakoukoliv jinou prezentaci. A teďka se pojďme podívat na to, kde vlastně můžete hledat novinky v rámci webu společnosti Microsoft, tedy Teamsové novinky. Já už jsem tady jednou před mnoha měsíci ukazoval, ale opakování je matka moudrosti, takže se na to pojďme podívat. Pokud vás zajímalo, jakým způsobem se dozvědět, jaké nové funkce nejenom, že jsou v rámci Microsoft Teams, ale které teprve přijdou Microsoft Teams, tak určitě je doporučovaná stránka Microsoft 365 Roadmap. Je to stránka, na které najdete informace o funkcích, které se teprve připravují. Stačí si tady v rámci produktu vybrat právě produkt Microsoft Teams a už získáte přehled všeho toho, co se zrovna připravuje. Případně tady vidíte, že 72 funkcí je ve vývoji, 79 funkcí právě vychází a 231 bylo spuštěno. A kdyby nás třeba zajímalo tady podpora pro Breakout Rooms, jsou skupinové místnosti, pro skupinové místnosti pro Microsoft Teams Rooms a na Androidu, těm Microsoft Teams Rooms jsme se tady věnovali v některém z předchozích videí, a tak tady vidíte, že někdy v červnu by tato funkce měla být dostupná. Toto datum prosím berte s rezervou, je to jenom orientační datum, rozhodně bych na tom nezakládal nějaký svůj business plán a tak dále, protože je to vývoj software a může tohleto datum být posunuté, takže berte to s rezervou pouze jako orientační čas, že v červnu to může být dostupné, ale může to samozřejmě i posunout. Ta roadmapa je v angličtině, ale když vás to zajímá, tak si myslím, že asi ten jazyk nebude problém. Zároveň existuje stránka nebo blog, který je vyhrazený pro Microsoft Teams. Na tom blogu najdete spoustu aktuálních informací, spoustu tipů, triků a vychází tady každoměsíční přehled, co je nového v Microsoft Teams. A mimochodem já na svém vlastním LinkedInu vždycky zobrazuji takový výcud vlastně z toho výcudcu zobrazuji nebo prezentuji ještě takový výcud opravdu na minutu dvě, abyste, kde vlastně zjistíte, co nového ten měsíc vyšlo, aniž byste museli číst nějaký dlouhý článek. Takže pokud to potřebujete časově ještě trošku smrsknout, tak si mě najdete na LinkedInu a já vám každý měsíc vlastně ten přehled tam dám do jednostránkové podoby. No a pokud byste ale chtěli, aby ten přehled byl v češtině, tak ještě existuje stránka, co je nového v Microsoft Teams, opět do vyhledávače, co je nového v Microsoft Teams, a bude to jeden z prvních odkazů. A je to stránka, která už je tedy přeložená do češtiny a je to takový přehled všech těch hlavních, ne úplně všech, ale všech těch hlavních funkcí, které do Teamsu přišly a jsou k dispozici v češtině. Takže tady vidíte, nebo ten přehled je k dispozici v češtině. Takže tady vidíte, že třeba skupinové místnosti podporují lidi, kteří volají na schůzky, volají ve smyslu vytáčeného spojení, a že těch 49 až maximálně 49 počet videí účastníků se zobrazuje nyní automaticky a tak dále. Jo, tady mimochodem příchozí telefonní hovor je otevřené v druhém okně, někdy ten přehled není úplně ideální. To je ta funkce, o které jsem vám říkal. To znamená, že vlastně můžete, když vám někdo volá z telefonního čísla, můžete rovnou o ní zobrazit nějaké informace. Tak, blížíme se k závěru. Já tady mám ještě připravený předposlední slide. A tenhle ten slide se tedy týká zkoušek Microsoft Teams, oficiálních zkoušek, oficiálních certifikací, protože nám mezi tím vyšly nějaké nové, dneska už máme 4 Teamsové zkoušky, začínali jsme vlastně tady tím Teams administrátorem, tak tahle ta zkouška už, pardon, certifikace už je známý dlouho
ale mezi tím nám tady přibyl ten voice engineer, to znamená, pokud právě byste třeba chtěli ve vaší organizaci implementovat calling, to znamená přejít s voláním na Microsoft Teams a mít vlastně všechno v rámci jednoho jediného systému a využívat právě třeba tu funkci pro ty CRM systémy, kterou jsem tady prezentoval, tak není úplně špatné mít v týmu někoho, kdo je certifikovaný tímhle tím certifikátem, protože tím potvrdí svoje znalosti a nebo se prostě naučí v rámci těch online kurzů, které jsou tam zdarma k dispozici v rámci Microsoft Learn, případně jsou tam nějaké placené a pak si může vlastně takhle certifikovat, což je výhoda jak pro vás, protože máte jistotu, že u vás ve firmě nebo na vašem úřadě pracuje pracovník, který opravdu zná zprávu Microsoft Teams a zná Microsoft Teams Voice, respektive calling. A samozřejmě pro něj, protože jsou certifikovaní mezinárodně uznávanou certifikací. Krom toho nám tady přibyl ještě ten Engineer Speciality pro podporu Microsoft Teams, takové rozšíření té původní hlavní certifikace Microsoft Teams Administrator Associate. A tady je ještě nová certifikace. Tu zatím nemám, mám tyhle ty tři. Tohle tu ještě nemám, ten Developer Associate, pokud byste chtěli, aby někdo se trošku podíval na to, jakým způsobem se pro Microsoft Teams dají vyvíjet aplikace. Do budoucna si myslím, že tohle to je oblast, která bude velmi atraktivní pro řadu organizací, protože s tím, jak se Teams stávají takovým centrálním systémem té organizace, tak ta možnost vlastně nepřepínat pořád do nějakých dalších systémů, ale zůstávat v rámci Teamsů a mít ty své systémy v rámci Teamsů propojené a s Teamsy propojené, to si myslím, že opravdu je oblast, kde se ještě dočkáme jako bouřlivého rozvoje. Takže tolik k certifikacím Microsoft Teams. No a pozvánka na další novinky v Microsoft Teams a ve středu 8. března v 10 hodin budeme mít živý webinář, budeme rozesílat pozvánky e-mailem, takže pokud jste registrovaní, že chcete dostávat od společnosti Microsoft pozvánky na akce, tak byste měli tu pozvánku dostat a já se samozřejmě zase pokusím, pokud tedy to povedu já, ten webinář, tak se vám to zase pokusím nahrát i na nějaká další úložiště veřejně dostupná, tak aby ten dosah toho mého povídání nebo našeho povídání byl dostupný pro co nejširší publikum. Tak to je všechno, protože máme čas adventu, to možná se díváte na záznam už někdy na jaře nebo v létě, ale v tuto chvíli je stále ještě prosinec 2022, tak si dovolím vám popřát klidné a veselé Vánoce. Odpočiňte si, načerpejte energii a já se budu těšit někdy v budoucnu na nějakém dalším pokračování novinek Microsoft Teams. Děkuji a pěkný zbytek dne.